podpořit třetí čakru, neboli solar plexus, která má žlutou barvu, možná vás to napadá samotné. Je to procházka za slunečného dne, kdy ze slunce můžeme načerpat energii, teplo, laskavost. A přesně tato laskavost je sluncem dodávaná rostlinám prostřednictvím fotosyntézy, a proto potravina, která podporuje tuto čakru, jsou veškeré sacharidy. Ideální jsou například banány nebo hnědá rýže. Můžeme pít i vodu z kolečky citrónu, užít si východ slunce, sportovat, prostě se zahřát, nabít se energií čímkoliv, co nám udělá radost. Radost je určitě součástí této čakry. Také můžete vytvořit prostor pro energii, a to tak, že vyhodíte vše, co už nepotřebujete. Vyklidíte sklep, abyste vytvořili prostor pro úplně novou energii v jiných vibracích. V zimních měsících je vhodné v našich obydlích, alespoň v některých světlech, používat takzvaně teplé osvětlení. Pálit žluté svíce, které nám dodávají naději, klid a jas. Doporučuji dát si do vázy žlutou květinu nebo si udělat alespoň podzimní výzdobu, například do žluta zabarveného listí, mít u sebe kousek jantaru nebo třeba jen žlutou šálu. Fantazii se meze nekladou.